Krásný dobrý večer, milé krásné dámy, já vás zdravím vás po úžasném výletu do Budapešti, kde jsem jako NSD dostala tuhle krásnou sponku, tenhle krásný dárek, téhle překrásné krabičce, což je vlastně bonus k jednomu z balíčku, jestli víte, a je to k balíčku balíček na oči. Všechny nutně potřebujeme rozhodně hydrogelové polštářky, je dávám ráno večer, nebo večer na horní i spodní víčko. Nezapomeňte, že to je žehlička, na naše oční okolí nutně potřebujeme a jsou je i jako krásný dárek. Oční gel, oční maska může být buď to podklad pod krém, nebo samostatně, když máte oteklé oči, dehydratované, unavené oči, no a samozřejmě korektor pod oči. To je nezbytný pomocník, bez kterého já si to ani neumím představit a musím říct, že tenhle nový formát je velmi výživný. Nevím, jestli jste si všimli, že je z olejíčky a je velmi příjemný a krásně nám kryje ta tmavá místa pod očima. K těmto 3 věcem tenhle nádherný dárek, který můžete použít jako dekoraci vlastně k šatům, mně se to dneska docela hodí, nebo do vlasů, to by se mi hodilo, ale ze zadu, to vám ukazovat nebudu. Nádherná mašle s nádhernou sponou. Nezapomeňte, že tyhle krásné drobnosti pro nás má Mary Kay. Dneska bohužel došly malé korunky do uší s perličkou, ale už jsou na cestě nádherné náušnice Swarovski, který jsem myslela, že tady mám a nemám, takže vám je neukážu. Každopádně tenhle krásný bonus nezapomeňte využít, vypadá absolutně fantasticky a myslím si, že když to využijete jako balíček nebo single dárek, máte z toho 4 dárečky a myslím si, že tyhle bonusy můžou udělat radost spoustě z nás. Držím vám palce, přeji vám překrásné předvánoční období a těším se na vás po 8 hodině v produktu týdne. Dneska budou super séra, takže přijďte sledovat, mějte se krásně, ahoj.